jedna velká trápená docela. Jako dali první gól a proti takovýmhle soupeřům je to těžký potom. Oni to zavřou a vyrážej do rychlých protiútoků, takže že je potřeba dát ze začátku nějaký rychlý gól, aby ten zápas byl klidnější než dneska, že jsme se hodně nadřeli až zbytečně a vždycky jsme na chvilku polevili, oni toho využili, ale dotáhli jsme se do vítězního konce. No a my jsme nehráli to, co normálně máme hrát, to, co jsme hráli se Salzburgem doma teďka, jo, takže to akorát záleží vždycky, každý zápas záleží na nás, když hrajeme to, co máme a plníme si to, tak porazíme každýho v té lize a jakmile na chvilku polevíme nebo to, tak tam jsou ty mančafty všechny stejně dobrý, takže tam můžeme prohrát s kýmkoliv vlastně, takže i ten Innsbruck to dneska potvrdil, že jsou velice nepříjemným soupeřem. To byly vesměs i celkem šťastný gól, že tam bylo nějaký nahození od Modrý, pak ta teč, nebo nějaký ty teče a to, a pak Roman Tomas přesilovky a v té druhé třetině naštěstí jsme odskočili o dva góly a pak už si to celkem tu třetí třetinu pohlídali. A akorát to mohlo být už od začátku zápasu určitě klidnější, než jsme se takhle zbytečně ztratili víc sil. No tak štěstí, že tam byly dvakrát teče, to je štěstíčko a ten třetí gól tam jejich center udělal oblouk akorát na opačnou stranu a já jsem si tam zkusil najít mezi beky, že jsem viděl, že naši beci mají puk pod kontrolou, tak si to dali mezi sebou a stehla mě perfektně našel. Pak jsem to trefil. No, nepamatuju, já si myslím, že jsem hat-trick to nikdy nedal, možná v minihokeji nebo tohle, ale mezi muži 100% ne a v juniorce nevím, nepamatuju si, myslím, že narky ne. Jo, oni budou si myslím podobný soupeř jako Innsbruck, navíc budou hrát doma, takže o to ještě horší, musíme se připravit na to. Hrajeme teďka vlastně téměř obden zápasy, je toho hodně a je potřeba dobře zregenerovat a v tom Grazu musíme vyhrát s těmahle soupeřama, musíme sbírat body, jestli chceme pomýšlet na úspěšnou nějakou sezonu letos.